rozjeli. Já vám tam novýho videa, dneska jsem tu žádnou jako včera. A dneska to bude challenge s těma bonbonama. Každý máme jiný balíček, ale je to stejný Star Wars. Tak můžeme jít na to, ne? Jo, jo, a kdo prohraje? Nebo kdo to ne... Kdo prohraje, tak ho jednoho nakopne do prdele. A nebo když to nerozvíká. Tady okolo musím udělat nějaký status, jo. Takže já si to rozbalím. Já mám to tak hojit. Takhle to bude, ne? Takže vypadáte na takhle. Takhle. Kolbáky cigarety. Nejsou to jakoby tačky, jsou to prostě bonbony. A to vypadá. Jsou to bonbony. A takže tam máme stejně. Takže tam máme stejně. Jsou stejně vlastně. Ale když to vydáte, tak to jakoby musí, jo. Já jsem koupil celý balík a stálo mi to dohromady 10. Tady tu challenge jsem prohrál. Krásně jsem dělal, jak to máš kopnu. Au. A malinko. Au. Jako pak mě do ty prdele kopnul. Jaj. Říká si jednou. Tak jdeme ještě jednou na to. Zkusíme to. Ne, tak tady to bylo celý video. Jestli chcete další videa, rozhodně dejte like, odběr, koment a čau.